Ahoj, hezký den, vítejte u nového videa a dnes to bude úklidové motivační video, rychlý úklid před nečekanou návštěvou. A abychom té návštěvě měli co nabídnout ke kávě, tak si ještě spolu upečeme takovou fofr kokosovou buchtu na plech. Tak jdem na to. Kokosová buchta se skládá z ingrediencí, které máme většinou všichni doma, nebo aspoň já je po každé doma mám. A to je cukr moučka, olej, polohrubá mouka, polotučné mléko, kypřící prášek do pečiva, kokos a smetana. Já tady mám zrovna ke šlehání, ale může být i na vaření, záleží jak držíte linii. Začnu vlastně tím, že si dám do robotu vejce s hrnkem cukru moučka a s půl hrnkem oleje a budeme to třít. Nedělá se žádný sníh, je to prostě fofrbuchta. Až si utřeme vejce s cukrem a s olejem, tak přidáme dva hrnky polohrubé mouky, hrnek mléka a jeden prášek do pečiva. Potom to všechno vylejeme na plech a posypeme směsí z jednoho hrnku kokosu a z půl hrnku cukru moučka. Potom to necháme upíct a po upečení to ještě horké polijeme právě tou smetanou. Já vám tady napíšu recept na obrazovku a napíšu ho i do popisku. Je to recept na velký plech, ale já to budu dělat z poloviční dávky na menší plech. Tak já jsem si dala do robotu vejce, cukr moučka a olej a budu to teď třít. A zároveň jsem si zapla troubu na 180 stupňů a teď se pustím už do úklidu obývací části. Nejdříve sundám všechny deky z gauče a z křesla, dojdu je ven vyklepat, pak je tam znovu nandám a upravím a srovnám ještě všechny polštáře. Lílinka musí u všeho dělat vrchní dozor. Konferenční stolek má skleněnou vrchní desku, tak tu vyčistím klinem a pak ještě setřu odkládací prostor pod deskou. Tak, přidala jsem si polohrubou mouku s práškem do pečiva, vlažné mléko a zase to zapnu. A mezi tím, co se mi to těsto bude zpracovávat, si půjdu utřít stůl do jídelny, protože s návštěvou většinou sedíme u stolu v jídelně. Nejdříve si ze stolu sundám podnos s dochucovadly a dekoracemi a také středový ubrus. Pak celý stůl otřu mým oblíbeným fialovým hadříkem Vileda a setřu ještě opěradla od židlí, protože tam zůstává hodně otisků. Pak na stůl vrátím ubrus, který také ještě setřu a na stůl dám prostírání.
Tak vypadá to, že těsto je zpracované, já mám uklizenou jídelnu a teď si těsto vlijeme na plech. Pekáček nebo hlubší plech si vymažeme olejem. Já mám olej ve spreji od Tescomy a je to fajn pomocník. Vysypeme moukou a vlijeme těsto. To rovnoměrně rozetřeme. V hrnku si smícháme kokos s cukrem moučka a posypeme jim těsto. A těsto si teď dáme do trouby. Tak a zatímco jsem dala buchtu do trouby, tak se přesunu do chodby, do vstupní chodby, protože to je vlastně první část domu, kterou uvidí každá návštěva. Lili, co je? Lila si si myslí, že jdeme ven. Takže tady poklidím boty, hlavně teda zredukuju ty bundy na věšáku, aby si měla návštěva kam co uložit. A tady poklidím kluků mikiny, co tady mají poházený. No a ještě si zapálím vonou svíčku. No a vemu si lux a vyluxuju ten kobereček u dveří, protože tam se drží nejvíc bordelu. Všechno, co se nanese zvenku a hlavně Lilinky chlupy. Lili, nikam nejdeme. Lilina si myslí, že jí odcházím. Tak už má tady svoji pozorovatelnu. Tady krásně vidí z okna. A nikdo jí neuteče. Já mám takové jedno úklidové pravidlo, že každý může mít na věšáku jenom jednu bundu. Takže přebytečnou bundu syna uklidím do skříně a svoje odnesu do patra do šatny. Pak srovnám kluku mikiny a porovnám je do košů, kam si ukládají právě nošené oblečení. Ty, co zrovna nenosí, dám do skříně. Ještě uklidím boty do botníku a zapnu vysavač, abych vysála vstupní rohošku. No a to je signál pro Lílu, aby začala bojovat s kartáčem od vysavače. Když vysávám celý dům, tak si vůbec ničeho nevšimne do doby, než dojdu k této rohošce. Ta ji prostě nějak přitahuje. No a jdeme na koupelnu a záchod. Tam návštěva určitě také zamíří. Zkontroluji, jestli mám dostatek toaletního papíru, případně doplním další roličky do zásobníku. Vyměním také ručník na ruce za čistý. Odnesu oblečení, které do koupelny nepatří. Pak zkontroluji záchod a utřu ho ještě dezinfekčním ubrouskem. A vrhnu se na umyvadlo. Nastříkám ho octovým čističem z DMK a vyčistím houbičkou. Zaměřím se nejvíc na výpust a baterii, kde se nejvíc dělá rez a vodní kámen. Pomůže mi starý kartáček na zuby. Umyvadlo ještě otřu fialovým hadříkem. Vyledá, co mám speciálně na koupelnu a setřu i vrch skříněk pod umyvadlem a poličku. A nakonec ještě vyleštím zrcadlo.
Tak, buchta je hotová, pekla se tak necelou čtvrt hodinku a teď ještě teplou ji polijeme smetanou. Já tady mám ještě od oběda zbytek 12%, tak tam dám tu a zbytek mám 33%. Teď si poklidím linku po pečení. Pouklízím věci do lednice, potravinové skříně a spíže. Pak naskládám zašpiněné nádobí do myčky. V minulém videu Úklid kuchyně po oslavě jsem se zmínila, že mi došly tablety Jar Platinum a místo nich mám tablety z Lidlu a že jsem nepoznala rozdíl. No tak už jsem ho poznala. Když je nádobí hodně zašpiněné, tak není tak dokonale čisté, jako když používám tablety Jar Platinum. Takže se zase vrátím k těm mým původním tabletám, i když jsou dražší i v akci. Domyji v ruce zbytek nádobí, utřu ho a uklidím do linky. Sestavím robot a dám ho na své místo do rohu na lince. Setřu si linku a ještě rychlovarnou konvici, protože to budu při návštěvě určitě potřebovat. Pak se zaměřím na kávovar. Otřu ho, doplním do něho vodu a ještě do něj nasypu kávu. Pak vyčistím dřez, odkapávací plochu a baterii. Otřu zbytek pracovní desky a ještě sklokeramickou varnou desku. No a na závěr úklidu použiji moji podlahovou myčku Philips Aquatrio Pro, která zároveň vysává a vytírá. Takže vysaju a vytřu kuchyni, jídelnu, obývák, koupelnu a chodbu. Nakrájím si kokosovou buchtu a návštěva může přijít. A to by bylo z dnešního videa už všechno, děkuji vám za zhlédnutí a pokud mě chcete podpořit, budu ráda za každý like, komentář či odběr. Mějte se fajn a těším se zase u dalšího videa. Ahoj!